srpnu 69. při prvním výročí sovětské okupace vyšli do ulic tisíce lidí. Chtěli tak vyjádřit svůj nesouhlas. Jenže československý komunistický režim se rozhodl všechny demonstrace brutálně potlačit za každou cenu. Na ulici zůstali ležet zranění, ale i mrtví. Na vyšetření těchto případů tehdejší mocní ovšem neměli zájem. Jedním z nejotřesnějších byl případ zastřelení Danuše Muzikářové. Oběti bylo pouhých 18 let. Byla zasažena střelou v centru Brna. Zásah pořádkových sil proti demonstrantům vrcholí. Centrum Brna mezi 17. a 18. hodinou. Danuše Muzikářová klesá k zemi poté, co je zastřelena zezadu do hlavy jedinou kulkou. Je na místě mrtvá. Za situace, kdy nebyl dán žádný povel k použití zbraně a jejich použití bylo vzhledem k situaci v rozporu se služebními předpisy. Šetření kauzy smrtelných zranění Dany Muzikářové a Stanislava Valehracha mělo vlastně několik etap. Bylo to poměrně rozsáhlé tedy a déle trvající šetření. Ta první fáze započala již v tom roce 1969, to znamená vlastně bezprostředně po těch příslušných událostech. Tehdy věc šetřil vyšetřovatel městské správy SNB v Brně. No a je potřeba říct, že toto šetření bylo relativně zahájeno objektivně, celkem tedy, dá se říct, ze snahou dojít k odpovídajícím závěrům. Nicméně tím, jak postupně naběhla tedy normalizace týdny a měsíce směrem tedy už k roku 70, tak ta snaha evidentně upadala. No a některé podstatné úkony, které měly být provedeny, již provedeny nebyly. A v těsném závěru vlastně roku 69, v posledních tedy dnech doslova, byla věc takzvaně přerušena dle tehdy platné právní úpravy s výsledkem pachatel neznámý. Z těch obětí k ní mám nejblíž, protože jsme si byli věkem trochu podobné, bylo 18, když se to stalo. No a já jsem vlastně našla pana muzikáře, jeho manželka už nežila, a tak on mě pozval k sobě domů a teď mě ukázal album a mi ho půjčil. Prostě tam měl veškerou dokumentaci od jejího narození přes, jak začala studovat nějakou textilní průmyslovku. Teď ta učitelka jí říkala, ať zkusí studovat módní návrhářství, že má na to jako talent. Viděla jsem její deník, moc krásný obrázky, verše, úvahy, hezky malovala. No, ještě jsem viděla její poslední fotky, to bylo v srpnu 69, kdy ještě byla někde na dovolené na Vysočině, ale ona ty fotky už neviděla, prostě to mezi tím se stala tady ta vražda. Tragédií došlo poté, co se dav demonstrantů dal na útěk před zakročujícími ozbrojenými bezpečnostními složkami. Ty byly složeny ze tří skupin – vojáků, příslušníků lidových milicí a Sboru národní bezpečnosti. Státní moc se k tomuto připravovala, jako kdyby se chystala do občanské války. Opravdu teda neponechala nic náhodě. A kromě tedy mediální kampaně, kdy nejvyšší představitelé státu a strany vyzývali opakovaně ke klidu a varovali před akcemi rozvratníků, proti kterým bude tedy tvrdě zasaženo, to avizovali dopředu. Ty zásahy milicionářů jsou obecně považovány za nejbrutálnější a taky tedy ty počty zranění u civilních osob podle vyšetřovacích spisů, tedy ty brněnské demonstrace si vyžádali na straně tedy obyvatel Brna dva mrtvé a uvádí se tedy 29 zraněných, ty, kteří byli teda museli vyhledat nebo museli být převezeni do nemocnice. Z toho teda 7 z nich bylo zraněno střelnou zbraní a byly to zranění velice vážná. Tak zasahovalo přes 1500 příslušníků vlastně potlačovacího aparátu. Z toho řekněme kolem 500 příslušníků veřejné bezpečnosti a v tom samozřejmě Státní bezpečnost, Sbor národní bezpečnosti v civilu. Dále téměř 700 příslušníků Československé lidové armády a tedy již zmínění milicionáři, kterých tady bylo
v počtu asi 380, což tedy dává dohromady ten počet přes 1550 osob. Pan muzikář hned teda potom v srpnu jako se spojil s tím kapitánem, který to vyšetřoval, to byl myslím Vít Kučera. No a chtěl prostě, aby se to objasnilo, takže všechny možné údaje jako dal, co mohl. No a když tam byl poprvé, tak viděl kulku z té, kterou byla Danuše zastřelená. No a když tam přišel podruhé, ta kulka zmizela. Jsou tam některé věci, které jsou docela zajímavé. Například jde o záležitost týkající se střely, kterou tedy byla Dana Muzikářová zastřelená. Tento projektil byl vyňat z hlavy Dany Muzikářové při pitvě a z určitých svědectví, bohužel takových, dá se z druhé ruky plyne, že se snad měl ztratit již druhý den po pitvě z budovy soudního lékařství. Vzniká tedy otázka, zda toto nebylo třeba nějak dodatečně zhotoveno, zda to znalecké zkoumání skutečně proběhlo. Nabízí se také to možné vysvětlení, že byl třeba originál tohoto zkoumání společně s připojenou kulkou, tedy takzvaně ztracen v uvozovkách, spíše odcizen. Jako pravděpodobná byla možnost, že případ byl v roce 1969 šetřen orgány inspekce ministerstva vnitra. Byla šance, že při tomto vyšetřování mohli být zdokumentováni příslušní viníci. Jenže spis se nepodařilo najít, i když je vysoce pravděpodobné, že existoval. No jedno opět ze zajímavých skutečností je to, že vlastně při tom zákroku 21. srpna byla ta událost nafocena tehdejším reportérem západoněmeckého časopisu Quick a dochovaly se dvě zajímavé fotografie. Ty ovšem měl tedy k dispozici již vyšetřovatel v tom roce 69 z toho časopisu. Na jedné fotografii je vlastně Dana Muzikářová již ležící na zemi a kolem ní je několik tedy zhromážděných osob, přibližně 10 lidí, kteří ji bezprostředně přihlíží. A na druhé fotografii je tělo Dany Muzikářové nakládané 3 lidmi do osobního vozidla. Nám se podařilo ztotožnit některé z těchto osob, a to jak z těch přihlížejících, tedy Daně ležící na zemi, tak vlastně 2 z těch osob, které nakládali Danu Muzikářovou do vozidla. Od tohoto svědectví jsem si sliboval určité výsledky. Bohužel nebylo tomu úplně přesně tak, protože tito lidé sice dokumentačně případ zajímavě popsali, ale v okamžiku toho výstřelu byli vlastně zády k těm zasahujícím složkám, protože byli vlastně na útěku. To znamená, že tu samotnou střelbu neviděli. Zahlédli pouze Danu, tedy Muzikářovou, jak padá, ano, ale nikoli osobu střelce. Takže bohužel ty jejich výpovědi tedy nebyly takové, jak jsem si představoval. A to teda už bylo potom roce 90. Já jsem se o ten Danušin osud začala zajímat nějak před 10 lety. A tak právě asi tak po 5 letech, co jsme se s panem muzikářem znali, tak mě říkal, že mu volal nějaký anonym, že je to zřejmě prý taky milicionář a že ví, kdo střílel a že se mu ozve. No ale už se neozval, takže informace nepřišla. Skutečností je to, že se nám podařilo zjistit 3 naprosto klíčové svědky. Existují totiž 3 lidi, kteří popsali danou situaci nezávisle na sobě velice podobným způsobem. Ten první člověk byl tehdy voják základní služby a byl vlastně na ten zákrok navelen, ano, co by základák. Přichomítl se k celé té záležitosti z poněkud jiné strany, jako by ze strany těch demonstrantů, ano, nikoli tedy ze strany těch zasahujících složek. Uviděl Danu Muzikářovou tedy padnout na zem, podíval se směrem k těm zasahujícím jednotkám a viděl, jak se kolem jednoho příslušníka vlastně zhromáždili ostatní, jak živě gestikulují, v podstatě jak mu nadávají a podobně. I hned tedy pochopil, že to je vlastně ten dotyčný příslušník, který střílel. Protože tento voják byl sám vlastně zasahujícím, tak se snažil do toho davu tady těchto příslušníků vlastně jakoby vklínit a velice podrobně tu situaci tam zmapoval. Doslova v té svědecké výpovědi uvedl, že viděl, že tím střelcem je tedy 100% příslušník SNB, nikoli například milicionář, jak se později hodně tradovalo, že jde tedy skutečně o příslušníka SNB, měl uniformu klasickou, vycházkovou, měl červené výložky,
tvrdil dokonce, že měl hodnost nadporučíka, no, že si všiml 3 zlatých velkých hvězdiček. Podal jeho popis částečně, zaujalo ho, že jde o příslušníka nadměrně vysoké postavy, takový tmavý typ, černé vlasy umaštěné, česané dozadu, výrazné černé kotlety, knírek, stáří přibližně do 30 let. Ten druhý svědek důležitý, tak to byl pracovník tehdejší tiskárny, která sídlí vlastně na rohu té ulice, kde došlo ke střelbě. On ze svého pracoviště viděl celou událost, tvrdí, že opět tedy viděl příslušníka SNB jednoznačně, ano, který vytáhl pistoli, nejprve vystřelil do vzduchu, poté sklonil ruku do vodorovné polohy a cíleně tedy střelil do davu prchajícího, načež padla tedy dívka na zem. I tento svědek shodně s tím prvním svědkem vlastně vypovídá, že šlo o vysokého příslušníka tmavšího typu, hodnosti si bohužel nevšiml. Podobné svědectví i té třetí osoby, tato viděla tu situaci z poněkud jiného úhlu, ale opět viděla vysokého příslušníka SNB, který po výstřelech do vzduchu sklonil ruku a střelil tedy do davu. 26. ledna 96, tedy nezbylo než rozhodnout o odložení případu. Vrah muzikářové nikdy nebyl vypátrán, stejně jako vinicí dalších tragédií při zásazích proti demonstrantům v srpnu 69. v Brně. No, já jsem přesvědčen, že vzhledem k tomu, že odstup od té události není ještě až tak dávný, a vzhledem k tomu, že jaksi s ohledem na popis té události jednotlivými svědky bylo tehdy na místě nějak zasahováno, to znamená, že kolem toho příslušníka se zhromáždili ostatní, dokonce v tom jednom svědectví je uváděno, že je odvezl potom gazík pryč z toho místa, tak zcela určitě musí být okruhu lidí známo, kdo tehdy střílel. Já jsem přesvědčen, že ti lidé ještě žijí dodnes, že se může jednat zejména tedy o kolegy toho bývalého příslušníka SNB, případně teda o některé ty vojáky základní služby. Pan muzikář, on to nesl velmi těžce, protože to bylo, no, cítil to jako hroznou nespravedlnost. Navíc ta Danuše tam byla víceméně náhodou. Ona nedemonstrovala, ona prostě neházela dlažební kostky. Prostě kulka ji trefila úplně nevinně a dozadu, ze zadu. Takže to byla vyloženě vražda, žádný boj s manifestanty nebo tak. Ten, kdo zabil mladou Danuši Muzikářovou, zůstal tedy nepotrestán. Ale i zdánlivě ztracený případ se může ještě dnes po tolika letech vyřešit. A vy tomu můžete napomoci.